Čau, já vás vítám u mě tady. Mám právě nový as, který je v popisku videa. Prostě koukněte klidně, jděte si stopku, ale a už na něj pracuji, jdu na něj kouknout. Tak, já musím vybrat nějaký obrázek. To je jedno. Tak tohle, já nevím, co to je. Jsem našel hrát. Prostě tady už vidíte to, už jsem na něco odpověděl. Tady jsou. Už tady mám jenom kostel. Uzeň Karel. Tak. Já to znám to video, už to tam bude. No tak tu vám odpovědět na tyto otázky. Zveřejní fotku počasí z místa, kde jsi. Jak já odpověděl už někdy. Tak, druhá otázka. Je důležitější milovat nebo být milována? Já napsal milovat, ale nevím. Které tvé narozeniny byly nejlepší? No, pro mě nebyly žádné nejlepší. Jo. Máš už aplikaci ask.fm pro iPhone? Ne. Kdybyste se chtěli zítra probudit, no jasněčka, že v posteli. Kdyby o tobě někdo napsal knihu, jaký by měla název? Já jsem Kouzelník Karel, takže Kouzelník Karel. Kterou písničku si zpívala nahlas naposledy? No, já si nespívám žádný. Jenom, já bych to upravil. Škoda, že to nejde upravit, prostě, je to písnička, něco Rion, tady kouknu, tady nemám, ne. Tak. OK, já jsem si konečně udělal tento as. Otázky. Já ho budu sdílet na Google+. Tam mi můžete psát odpovědi a budu je takhle postupně nějaký každý třetí den, já budu tam. Budu je tam normálně dávat, přidávat normálně, přidávat nové otázky a tak. Pokud tam nějaké dáte, tak se těším na něco odpovím, takže čau.